Zdravím všechny diváky z Nády, jsme tady po dlouhé době zase u nového videa a dneska se podíváme na top 10 karet na formát Modern z nové sady Dominaria United. Co je potřeba zmínit na začátku, nezapomeňte nám dát like a odběr na našem kanále, aby vám žádný nový článek ani nový videa neunikly. To samé, co vidíte teď na Modern, můžete ještě očekávat na formát Standard nebo Pioneer. Takže pokud jste opravdu zainteresováni v něčem takovýmhle, prosím, podívejte se na to, dejte vědět nějaký feedback a teď už nebudu zdržovat, jdeme na kartu číslo 10. Kartu číslo 10, rád bych zmínil, je to komonka, což do takovýhle výběru se mi málo kdy dostává a tady tuhle tu komonku jsem tu dal primárně pro její všestrannost. Pokud už jste četli článek nebo teprve se ho chystáte číst, celkem detailně jsem tam popsal, proč si myslím, že Destroy Evil je karta, která by tady v tomhle tom seznamu měla být. Co oproti článku chci zmínit hned na začátek, ať se v tom nějak jakoby zbytečně nezamotáváme, nechci mluvit úplně o věcech, které už jsem tam napsal, chci prostě jenom udělat takový jakoby rychlý shrnutí, proč si myslím, že by tady ta karta měla nebo neměla být. Co se tady tyhle karty týče, má jednoduchý dvě schopnosti, jak můžete vidět, buď zničíte příšeru, co má toughness 4 a víc, anebo zničíte targetovaný enchantment, kterých je teď na modernu momentálně dost a s novým přírůstkem v podobě leyline bindingu se tady tahle ta karta podle mě ještě více osvědčí. Primární důvod, proč ji tady máme, tak je například, že se dokáže vypořádat s Murktai Regentem, protože Murktai Regent málo kdy bude obyčejná 3-3, když ji váš oponent dá na stůl. To samý se dá říct o Ledger Shredderovi, ten taky většinou už bude o ten counter nahoru. Takže tady tahle ta karta dokáže řešit vlastně dvě nejdůležitější karty nejlepšího balíčku na modernu, kterým je víceméně UR Murktide. To samý se dá říct i o Blood Moonu, který dokážeme zbourat. Dokážeme zbourat i Urza's Sagu, nebo dokážeme zbourat také Primeval Titána a k němu neposlední řadě taky dokážeme zbourat cokoliv, co má na sobě nasazený Colossus Hammer. Co tím chci říct je to, že vlastně dokážeme sundat jakoukoliv příšeru nebo cokoliv, co je vlastně nebezpečný v top 3 balíčkách na modernu, kterým je momentálně Hammer, jejím Murktide a jejím třeba Amulet Titan. Nezmínil jsem třeba tady Omnata, s kterým si Destroy Evil taky dokáže poradit. Takže ta variabilita téhle karty je opravdu šílená a očekával bych v blízké budoucnosti, že ji budeme vídat v sidech, možná i dokonce mainech třeba takového UV kontrolu. Kartou číslo 9 je Electrostatic Infantry. Co je důležité zmínit tady tyhle kartě, když jsem ji vlastně poprvé viděl, tak bylo to, že mi napadlo, že bych ji nadával do nějakého toho typického, co se hrálo kdysi IZ Prowess balíčků. Neříkám, že úplně by vytlačila právě Sprite Dragonu, která se už ani tenkrát moc jakoby v kopiích nehrála. Za mě ta Electrostatic Infantry, neříkám, že je lepší, ale minimálně stojí jakoby za zkoušku, protože to Sprite Dragon jste kolikrát zahrali v druhým, nedali jste žádný spell k němu v nějaký follow-up, jo? Umřelo vám to na Vrena, umřelo vám to třeba na nějaké, já nevím, Bolt, nebo něco takového, když to tady ten Electrostatic Infantry, když ho hráte v druhým, na Vrena neumře, když ho hrajete ve třetím, je docela možný, pokud hrajete nějakou Lava Dartu nebo něco, že už ho nezabije ani ten Bolt. A ten Trample je docela dost jakoby blízko Flying a Haste, jo. Není to za mě úplně, že prostě ta karta 100% bude v tom balíčku, ale dává mi to tu option zbavit se třeba té modré many. Jo. Přivážně ten IZ Prowess jsme hráli samozřejmě kvůli Expressive Iterationu a ten Expressive Iteration je úžasná karta, ale momentálně, když vyšel Innistrad, tak vlastně přišla karta Reckless Impulse a ta je tomu Expressive Iterationu dosti podobná. Takže jako stojí to za zkoušku vzít a zkusit zbavit se té modré, otevírá mi to větší šance třeba do sideboardu udělat si něco jako Blood Moon nebo Magus of the Moon, vylepšit si ty matchupy třeba právě proti 40 Jorinonovi a vlastně když budu hrát tu modrou, tak bych ošizoval sám sebe. Basic Mountain, Basic Island moc balíčku hrát nemůžu, takže ten Blood Moon by mě třeba osekal o všechny mé modré zdroje a já bych měl potom třeba mrtvých 8 karet do balíčku, nebo kdo ví, jestli ne více, takže proto si myslím, že Electrostatic Infantry, pak když by chtěl zkoušet někdo Monored Prowess deck a chtěl by vít z té IZ bubliny, tak právě tady ten Electrostatic Infantry může být vaše volba. Jdeme na kartu číslo 8. A tou kartou číslo 8 je Karn Silex. Tady tenhle ten
Původně jsem neměl v plánu ho ani narvat tady do tohle seznamu, ale vlastně ta variabilita té karty na ten modern je opravdu obrovská. Pokud samozřejmě víte, když hrajete nějaký artefakt nebo něco, nějaký prison deck, tak většinou to jde v ruku v ruce se samotným Karnem Great Creatorem, který vám dokáže vytahovat karty outside of the game. Takže to znamená, že Karn Silex si dokážete vytáhnout z vašeho sideboardu už vlastně během vaší normální hry. To, že ten Karn Silex vlastně přijde na board, tapnutý vůbec jako nějak extrémně nevadí. Já jsem ho dal tady primárně kvůli ty ability, že oponenti nebo playeři obecně nemůžou teda payovat životama. Ability, ani aktivační ability, ani spely a kdo ví co všechno. Je to tady kvůli toho, že vlastně jedním z dobrých balíčků teďkom na modernu je zeleno-černý Yawgmoth, kdy vlastně vy díky Yawgmothovy schopnosti sacrificujete pořád nějaký svoje jednotky, dostáváte za to karetní výhodu a můžete to dělat takhle do nekonečna. To samý je důležitý možná změnit. Karn Silex dokonce stopuje i fetchky, nebo třeba zaplatit Shoglandu. Tahle karta je dosti podobná starý kartě Pernicious Deedu, který teda ničil jenom artefakt, creature a enchantmenty. Tady tohle to zničí doslova veškerý non-land permanenty, ale tím, že to přijde taplý, tak si musíte to kolo počkat. Každopádně tahle karta si myslím, že je zajímavá sideovka, když bude hrát někdo nějaký Prison Throne nebo něco a právě narazí na ten jak modul balíček, tak právě Karn Silex může být celkem viable option, jak ten balíček stopnout. Kartou číslo 7, tady tu jsem kartu, jako je Sera Paragon momentálně, tak jsem tu moc dávat nechtěl, ale vlastně ona k tomu sama o sobě vyzývá, jo, někdo prostě vždycky se ukáže, někdo po nějaký době nějaký magor, co má prostě naučený všechny komba na formátu a ve smyslu, že když mi vyjde nějaká karta, která bude mít tady tenhle ten efekt, tak vlastně celý tenhle ten balík by se dal teoreticky zahrát. A vlastně tady s tímhletím případem se stal hráč na MTGO Botlonline, který dokážete ve článku, dokážete najít určitě i jeho decklist. A tady tenhle ten týpek vlastně postavil balíček, který interaguje s hledáním artefaktů balíčků, různým pokládáním, čítováním do hry, jo? Kdyby se vám najednou stalo, že vám ta příšera, která vám to dokáže fetchnout, jako tutornout teda tu kartu, vám umřela, můžete ji zahrát znova, to samý s tou combo písou. Tady k tomuhle krásně sedí vlastně gro celého toho balíčku, je najít Topter Foundry a přes Topter Foundry potom vlastně za každou manu, kterou máte available, sakovat Sword of the Meek a ono to vyústí v to, že vlastně vy sacrificenete Sword of the Meek, uděláte si 1/1 Toptera, když přijde 1/1 Topter na stůl, že jo, takže Sword of the Meek z hrobu vytrigruje, vrátí se zase přilepený na tu 1/1 a takhle to můžete dělat pořád dokola a točit a točit a točit. Ten Sera Paragon, dávejte si bacha, když ten Sword of the Meek zahrajete díky Sera Paragon abilitě, tak už to kombo nemůžete roztočit. Nejspíše o to, že ten Sera Paragon vám dává tu možnost třeba to Topter Foundry vytáhnout znova z hrobu anebo recyklovat nějaký jiný podpůrný artefakt, který by vám tady s tímhletím všem dokázal pomoct. Jdeme na kartu číslo 6 a to je Inscribed Tablet. Tady k tomuhle tabletu bych rád zmínil, že se mě osobně se ta karta strašně líbí. Teď konkrétně budu mluvit k Tron hráčům nebo k nějakým Priznům a tady Mono Utron hráčům a tak dále. A vlastně ten důvod, proč se vždycky nakonec hrál jenom Mono Green Tron, nebo proč měl ten největší úspěch, byl ten, že vlastně ta karta za jednu zelenou, která vám říká, že se můžete podívat na vrchních pět a dát si bez barvou do ruky, tak byla hodně dobrá a vlastně vám zajišťovala to, že můžete mít turn 3 tron jako poměrně stabilně. Když to u těch bezbarvých deků jste měli prostě jenom mapu a ta mapa stála ještě nějaký odpálení a tak dále a nebyla to úplně ta nejlepší jako jistota, jo? Takže ten balík jste vždycky postavili tak nějak, aby fungoval dobře i bez toho tronu a ten tron vám to celý jenom jako urychlil. Tady se ta hra trošičku jako mění, ten Inscribed Tablet opravdu dává tu možnost podívat se taky na vrchních pět, dát si land, v našem případě třeba Urza's Tower nebo Eldrazi Temple do ruky a vlastně tady tuhletu zem potom jako dáte třeba že jo, na stůl a vám to v případě toho tronu, což je Urza's Tower, Urza Power Plant a Urza Mine, tak vám to vlastně ulehčuje, tak jste to poskládali a dostanete se k tomu díky této kartě hodně rychleji. Co je důležité zmínit, že bez barvých deků je celkem populární
kromě Blázouny ještě, která je tak jako superová karta a dokáže vlastně stopovat nějakýkoliv agra nebo nějaký komba, tak je populární hrát Chalice of the Void. A já ještě tady si nejsem úplně jistý tím, jak moc budu chtít hrát nebo v jakém počtu budu chtít hrát ten Unscribe tablet, protože vlastně winning tady těchto balíčků hodně spočíval v tom, že jste položili třeba Chalice ve druhým a dali jste to na jedna. Tím pádem já už bych si svůj Unscribe tablet v životě nezahrál. A to je celkem důležité zmínit. Nicméně si myslím, i za cenu toho, že bych třeba ten Unscribe tablet nebo nějakou svoji Chromatic Staru nebo něco už možná později nehrál, tak jakoby ta šance, že třeba tady tohleto položím opravdu v prvním, v druhém to odpaluju a prostě mám šanci ten tron poskládat ve třetím, jako třeba ten monogreen, tak opravdu je za mě jako férová, takže si myslím, že se to v nějakým jako poměru bude dost často potkávat. No nic, jdeme dál a jdeme na kartu číslo 5 a tou kartu číslo 5 je Temporary Lockdown. Temporary Lockdown jsem dal sem primárně z důvodu, že je to celkem levná odpověď, sice nemá flash, což úplně nevadí, ale třeba UV Control by tady tohleto rád uvítal, protože může mít problémy právě s kartami, jako je Esper Sentinel, Colossus Hammer, Vren N6 a tak dále, takový ty early karty, co vás dokážou hodně rychle vygrindit rychle dopředu, a Temporary Lockdown je tady v tomhletom naprosto úžasný, že za 3 many dokáže víceméně celý Hammer Time balíček zrušit, dokáže se zbavit oponentova Vren N6, dokáže můžete se zbavit nějakých třeba goblinů, který jsou teďkom dost populární. A tak, takovýhle jako věci, jo, dokážete třeba Fritku s tímhletím celkem stompnout. Takže tady tuhletu kartu jsem dal víceméně, že by mohla zachránit vás trošku dříve než Supreme Verdict ve čtvrtým. Co dál bych jako zmínil tady k téhleté kartě, tak vlastně jo, dokáže tady zabít právě Ragavana, Esper Sentinela, jak jsem řekl, Colossus Hammer, Vren N6. Co je důležité zmínit tady tyhle kartě, když potkáte třeba v právě v případě v Ren N6, když potkáte třeba nějaké 40 nebo něco, tak si musíte dávat bacha, že můžete vlastně dostat od oponenta Teferim, který vám to vrátí do ruky, a to zase jako vrátí mu to všechno na stůl, vy to zahrajete zase další kolo, ale je důležité s tím počítat, že to je enchantment a vlastně ta variabilita je toho trošku jako horší a není to tak trvalý, jako například Prismatic Ending. A jdeme na kartu číslo 4 a tou je první Lord Tribalský a tím je Elfí Lord, Rave Crown Vizionář. Tady u téhle karty, když jsem ji vlastně poprvé viděl, tak evokovala ve mně Glimpse of Nature, kdy vlastně vy jste zajednou se zelenou zahráli, když pokaždé, když jste hráli příšeru, tak jste lízali kartu. Tady já si myslím, že na modernu společně s Heritage Druidem a Nettle Sentinelem to může celkem dobře fungovat, protože jak vidíte, ty elfové stojí třeba jednu, dvě many, málo kdy stojí nějaký elf 3, pokud nehrajete nějakýho Archdruida nebo něco, který se v takovýchhle decích moc ani nehraje. A tím pádem vlastně, když budu tapovat tyhle ty tři, nebo nějaký Nettle Sentinely nebo něco, tak vlastně ten Heritage Druid mi dělá 3 many. A když se na to bojáme, další elf mě bude stát třeba zase jednu zelenou, dvě zelený. Takže mě vždycky třeba s těma netlákama mě zůstane třeba jedna zelená navíc nebo něco takového. A to je perfektní jakoby moment, kdy já to dokážu natlačit tady do toho Leaf Crowned Vizionáře a budovat si tak stůl, nalízat si tak karty. To úplně vůbec vlastně nevadí, že toho oponenta nezabiju kombem. Třeba na Legace asi se to povede, ale na tom modernu, kdyby ho nezabil kombem, tak to vlastně ani úplně tolik nevadí. Úplně jsem spokojený s tím, když nechám velký open board plnou ruku karet a kdyby náhodou o ten board přišel nějakýma vratama nebo právě tím temporál lockdownem, tak vlastně můžu celý kombo rozjet od znovu. Kartou číslo 3, další lord, nečekaně, a tím je Merfolkácký lord. Tady máme čolka od Alian Hexcatchera, který krásně snoubí dvě karty, a to je Lord of Atlantis a Coursecatcher. Když se podíváte, opravdu má text obou a ještě má navíc flash. Já si pamatuju, že nejlepší karta kdysi v Merfolcích, která jakoby něco dělala, byla nějak interaktivní, tak byl za 2 many 2-2 flash Uncommon, který když přišel, tak tapl permanent. Tady tahle karta se nám trošičku jako vylepšuje, bude zejména dobrý proti Living Endu a proti balíčkům, který jedou takový jakoby úplně prostě all in přesně na ty zdroje. Takže když potkáte Living End a Fred to vlastně rozjede, tak vy můžete třeba skantrovat právě ten Living End, který vytočí, vy řeknete doplať tady jedna for Spike. Že jo, a frajer prostě tu manu most likely mít nebude, takže vy takhle stopujete jako komba, můžete s tím stopovat i balíčky třeba právě nějaký, já nevím,
temporal lockdowny a tady tyhle ty věci v Ren and Sixy, třeba Amulet Titána, když budete hrát proti Zelenému paktu, taky suprový, taky většinou to hraje prostě na doraz. Takže tady tahle ta karta podle mě úžasná. Neříkám, že to moc merfolky oživí, protože pořád máš problém s tím, že jsou hodně velký červený removaly, dokáže to zabít v Ren and Six na pecku, který se hraje úplně všude, takže tady by byl opravdu opatrný. Neříkám, že to řeší ten problém toho konkrétního balíčku, ale jenom jako zdaleka to vylepšuje to samý jako ten elf. Ty balíky budou mít pořád stejný problém a tím je removal. Nicméně prostě pokud se ty balíky nějak chytnou, tak věřím, že tady tyhle ty karty budou jejich součástí. A teďkom jsme u karty číslo 2, která je trošku jináčí příběh, protože když se tady na něho podíváme, tak tady Rundveld Hordemaster dává všem goblinům +1/+1, což je jako typical u lordů, prostě že posiluje všechny vaše tribal jednotky, ale tady tenhle ten říká na rovinu, že když on nebo nějaký jiný goblin umře, tak exilujete vrchní kartu knihovny a můžete, pokud je to Goblin Creature Card, tak ji můžete kástit do konce vašeho dalšího kola. Ten je úplně perfektní, že jo? Takže když vlastně mám Conspicuous Snoopa, mám Kikijikyho a třeba potom k němu mám Skirk Prospektora, vysvětlím to kombo, Conspicuous Snoop je na stole, Kikijiky je nahoře, vy zahrajete další kolo Skirk Prospektora a vlastně na upkeepu, než si toho Kikijikyho líznete, tak vlastně ten Conspicuous Snoop má schopnost toho Kikijikyho, takže si uděláte, já nevím, miliardu tady těchto snoopů, potom to naházíte všechno do Skirk Prospektora a nebo třeba právě tady ten Work Marshal, který po sobě taky většinou nechává token a sám potom odchází, Rundveld vám za automaticky za token, za každýho mrtvýho goblina vám exiluje vrchní kartu a pokud je to goblin, můžete to hrát znova a znova. Takže tady tohle vám dává neuvěřitelnou variabilitu toho se prolízat víceméně celým balíčkem, udělat si spoustu many a celkově oponenta ukončit velice rychle. A taky otvírávám možnosti jako tradovat, prostě kdysi jste měli, že jste měli třeba nějakého goblina a chtěli jste ho mít na stole, neútočili jste s ním, neblokovali jste s ním, protože prostě byste přišli o tu value toho zeleného mužička. Teďkom, to Skirk Prospektora klidně pod to zahodím, otočím si z vršku, že ho budu mít další karetní výhodu, to je prostě tady tenhle ten lord, vůbec nevadí, že dostanete fury, že dostanete vratama nebo něco takového, však se vám exilnou 4 karty, budou tam 4 gobliny a další kolo hrajete znovu. Tady tahle ta karta vyloženě není špatná a pokud prostě jste hráči goblinů, určitě si ji zkuste hned první víkend na MTGO, na Modern Challenge. Frajer vyhrál tady s tímhletím balíčkem, taky jsem ho přiložil v tom článku, určitě se podívejte. Myslím si, že Rundveld Hordemastera uvidíme ještě dost často. A poslední kartou, která je tady v tomhletom celém seznamu, tak je Leyline Binding. Já jsem tady z téhleté karty osobně nadšen, protože já jsem dlouhodobý fanda 40 umnata balíčka, ať už je to s Jorionem, nebo někdy i bez něj. Já si pamatuju, že jsem vlastně začal hrát omnat balíček se Solitudou a s Fury vlastně čerstvě, když vyšel vůbec Modern Horizons 2. Takže tam jsem vlastně hrál stejný balíček jako Gabe Nassif, který s tím dvakrát po sobě dal 5-0 na normální lize na modu. A ten balíček byl prostě skvělý, jo, hrali jste tam 3 basic typy, takže vlastně tady tohleto byste hráli za 2 many. Myslím si, že v některých x případech i k prismatic endingu se dávala třeba pátá nějaká splashová barva přes triona, abyste se mohli zbavit třeba nějakých nepříjemných, já nevím, velkých teferáčů, nějakých eldrazáků a tak dále. A Leyline Binding je naprosto úžasný, protože když se něčeho zbavíte, tak pokud dostanete na tohle bossageu nebo teferáčem tříma novým, že vám to vrátí zpátky do ruky, tak to vlastně nezabije ani ten prismatic ending, protože magicový barev je jenom 5, že jo, a tady tohleto stojí 6 man, takže vlastně se to oponent nikdy nezbaví, což je celkem jako důležitá věc. A navíc, co je důležité zmínit v tyhle ty kartě, tak je to, že vlastně i když bude slevněnej přes domain, tak vždycky stojí 6 man, takže mě to vlastně společně tady můžeme vidět právě ty Trulendo a Omnat, když mě to vlastně dovoluje hrát karty, které jsou jako dražší a tady tohle to budu hrát vždycky levněji. Tím chci směřovat, že pokud teďkom se bude hrát třeba Jorion balíček,
se Rinama s Kaskádou, která říká, že točíte tak dlouho, dokud neotočíte levnější spell, že jo, tak ve vašem balíčku to vždycky budou Rinové, nemůže to být nic z nýho, takže prostě vlastně vyhrajete všechny spely od třech nahoru. Tak vám nikdy nemůže vytočit tady tenhle Leyland Binding, i když jste schopni ho hrát třeba za jedna. A to je hodně důležitý u tohle balíku, protože tady tenhle balík nemohl hrát Prismatic Ending, protože ten byl X a bílou, takže byste vždycky hráli tu X a bílou. A tady vlastně tenhle ten balíček dostal novej typ removalu, takže vlastně se nemůže stát, že otočíte removal do něčeho zbytečně a vždycky trefíte ty nosorožce, takže já si myslím, že možná budeme pomaličku odbíhat od typický verze 40, možná můžeme přebíhat ke 40 s nosorožcema. Samozřejmě, jak vidíte, součástí toho balíku klasika Omnath, Solitude, Endurance, Fury, Yorion, tohle je přesně ten balíček. Budete tam vydat tady s touhletou kartou tyhle ty karty, takže rozhodně Leyline Binding, kdo koupil za 100 korun, neprohloupil, teďkom je na nějakých 400, takže tady tahleta karta bude za mě hodně definovat to, jak se modern zase bude posouvat. Nicméně, teďkom jsme na konci videa, jak jsem řekl na začátku, pokud se vám tady tohleto video líbilo, nechte like, nechte odběr, dejte komentář, co byste změnili. Já jsem si vědom toho, že tady tohleto video určitě není nějaké geniální. Pokud jste měli nějakou jinou kartu, kterou jste třeba tady chtěli vidět, například Lilianu of the Veil, tu jsem tady vůbec nedal, protože Liliana of the Veil, man, ta karta není nová, ta karta už je na modernu, já nevím, strašně dlouho, třeba nějakých 10-11 let a vlastně není teď ani na ten modern taková nějaká aktuální. Takže co jsem tak chtěl zmínit, tak byly primárně všechny nové karty. Jak říkám, pokud se vám tady tohleto líbilo, dejte odběr, napište do komentářů a já se za vás zatím z náhody loučím. Mějte se, ahoj.